Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal na pôde Slovenského domu v Prahe. Neznamená to, ako by čeština naznačovala, že je to na půdě, protože je to naopak dole v pivnici, čiže zase po česky ve sklepě. Takže ako ste si všimli, ja som sem bol zaradený ako taká tá vsúka, ktorá vás utíši a po mne už budú hovoriť ľudia, ktorí majú k téme povedať ďaleko viac. Každopádne ja som mimoriadne rád a vždy to tu opakujem, že vďaka nadácii Železnej opony a vďaka ďalším podobným organizátorom sme takou akousi pôdou slobodného názoru, kde sa naozaj vyjadrujú názory rôzne i také, ktoré sa dnes niekomu nepáčia. Oni tie, čo sa zase dnes niekomu páčia, sa nebudú páčiť zajtra. To sa mení a myslím si, že tá sloboda názorov je práve veľmi dôležitá. No a dnes sa stretávame pri téme, ktorá je na jednu stranu smutná, na druhú stranu je nejakým spôsobom jedna z tých hrdinských v našich dejinách, alebo možno, že z tej diskusie vyplynie niečo iného. Každopádne som veľmi, veľmi zvedavý, čo sa dozviem, pretože sú tu na jednej strane pamätníci, na druhej akademici, ktorí to môžu rôzne posúdiť. Takže ja sa zaradím medzi divákov a budem sa tešiť. Honza Šolta ako moderátor. Já jsem tady jako uvadička, ale dovolím si zpočátku zásotěžovat několika slovy. Je tady dokonce i několik pamětníků Honzy Palacha, tady Hubert Bystřičan, tamhle sedí Jarda Šulc, Vladimír Opatrný a dále, že tady nikdo nejde, Jarda Ugrman. A to nevadí. Či dovolte mi, abych já zaspomínal na Honzu Palacha soukromně, nebudu vás dlouho obtěžovat, ale trošku jo. Já tvrdím, že být spolužákem Jana Palacha není žádná zásluha, spíše to považuji osobně za závazek pokračovat v jeho úsilí bránit svobodu slova a odmítat cenzuru. To znamená nedělat o výročí pouze štafáž politikům, ale nebát se vymezit vůči licoměrnému a alibistickému chování vlády, která na veřejnosti vehementně se hlásí k odkazu padlého hrdiny a přitom svobodu slova, za níž Honza Palach zaplatil cenu nejvyšší, ve skutečnosti zpochybňuje, nezákonnou cenzuru potají obnovuje a vládě nepříjemné kritické verbální projevy už trestá stejně jako za komunistů, to je vazebně. Dnes je dokonce už cenzurována i celistvá podoba osobnosti Jana Palacha. Záměrně zamlčovaná podstatná součást jeho obrazu, která jej přitom výrazně odlišuje od většiny spolužáků a vrstevníků. Bez této podoby celistvé není plně možno porozumět jeho hrdinému činu, se domnívám já. Já si pamatuju ještě z koleje jako nenápadného zvídavého kluka, který se viditelně vymykal nezvyklou slušností. Asi si důvěřivě domníval, že mu to snad svět oplatí stejnou mincí. Jeho zásadový principiální charakter nesnášel zákulisní kompromisy, prospěchářské výhodné ústupky a různé podrazy. Přesvědčením byl ryzí humanista, ale především upřímný bytostně založený český vlastenec. Miloval českou historii, přitom některé jeho názory se dnes nám mohou zdát až staromodní, protože někdy vycházely prameněny z dávných dob národního obrození. Na jaře 68 Honza nadšeně podporoval, tak jako my všichni, politiky, kteří nám poté vydali vrátka k větší svobodě a liberalizaci tuhého režimu. Společně s námi věřil, že polednový vývoj na cestě od pozdního stalinismu k demokratizaci se nezastaví a nakonec vyústí v normální plnohodnotnou demokracii. Tato víra z Honzy ovšem nečiní komunistů, nebyl však na druhé straně ani antikomunistou. Celoživotní zálibu našel v české historii. Vysoce uznával dobu husitskou, od mládí obdivoval Husa, Žižku, Komenského, cenil si Masaryka. Ostře se vyhraňoval vůči snahám o germanizaci a rekatolizaci národa. Ke katolické církvi se stavil obzvláště kriticky.
Na základě rozsáhlé četby shledával naši nadějnou budoucnost, spojenou především se slovanstvím. Viděli v kontextu růstu významy myšlenky slovanství a Slovanů ve světě. Jako otevřený rusofil přiznával klíčovou roli ruskému národu, z dnešního pohledu možná až nekriticky obdivoval jeho historii, válečné úspěchy a podobně. Přitom si však jasně uvědomoval rozdíl mezi systémem a národem. 21. srpen představoval pro Honzu tragický životní otřes. V jeho případě ne dvojnásobný. Jako upřímný vlastenec se nikdy nesmířil s brutální okupací a jako přesvědčený slavianofil nesl obzvlášť těžce kruté poznání, že záležná intervence byla vykonána za podílu zejména vojsk z národů, který on měl oblíbené, to znamená ze slovanských národů. Byli tady Rusové, Ukrajinci, Bělorusové, Poláci, Bulhaři a jak on dodával i germanizovaní polapští Slované. Tím v pádem byl hluboce raněn a obrovský zklamán, ale ve své víře nezatrpkl. Díky osobním zkušenostem ze dvou expedic do Sovětského svazu, studentských brigád na komsomolských stavbách, vždy ostře diferencoval mezi oficiálními imperiálními zájmy vlád, diktátorských režimů a postoji soukromí mínění prostých řadových obyvatel. V všedných debatách během těchto návštěv se neúnavně snažil vysvětlovat a přesvědčovat tamní občany o povaze změn probíhajících v Československu a bálavě se snažil udržovat ohrožené přátelství mezi národy. Já se osobně domnívám, že Jan Palach dospěl nakonec přesvědčený, že zlu je nutno rázně se postavit a nedopustit, aby národ podlehl skepsi a zlu. Protože nebyl žádný Rambo ani mašín, jak někdo tvrdí, tak ani nechtěl být vrahem. Na nejvyšší maršály nedosáhl, aby zastřelil a na náhodně vybraném řadovém vojáčku, který k nám byl vyslán rozkazem, se mstít rozhodně nechtěl. Dobře věděl, že pouze verbální protesty nebudou vyslyšeny dostatečně, ale že tedy nevyvolají žádoucí reakci, proto dobrovolně zvolil formu osobní oběti. Aby protest skutečně otřásl národem, musí být vyšponován až na samotnou hranu života a smrti. Obětoval se proto sám. Celoživotně zastávanou myšlenku slovanství pravděpodobně nepustil ani na Václavském náměstí. Němým důkazem může být skutečnost, že do přinesené aktovky si vědomě vložil vedle indexu stravenky do menzy jednota a dalších věcí, tak je své dvě komsomolské legitimace, které si zaslouženě obdržel za účast na dvou studentských brigádách. Palachova oběť tehdy otřásla celou naší společností, ale v podmínkách okupované země asi nemohla zásadně a okamžitě nic změnit. Pro historii a svět však zůstává nejvýraznějším symbolem našeho národního odporu proti okupaci. Skutečnou rozbuškou, která nečekaně probudila masy a zvedla je z lenoše do ulic, se stalo až 20. výročí jeho sebeobětování. Palachův týden mobilizoval masy, vytrvalé celotýdenní protesty zaskočily jak chartu, tak státní bezpečnost. Palachův týden proto nesporně představuje mohutnější a drsnější střet s režimem, než byla podzimní národní třída. V rámci sovětského bloku tehdy Češi předběhli dobu, neuspěli asi proto, že Kissinger ještě neodletěl do Moskvy s falešným příslibem, že Spojené státy nezneužijí sovětského uvolnění satelitu k vlastní invazi do uvolněného prostoru. V tomto ohledu se bájný listopad jeví jen jako opožděné klopitání za převratnými změnami. Socialistické vládu jsme doběhli jako předposlední. Děkuju. A teď bych poprosil pana exministra Jana Kavana, aby nám něco řekl o tomto tématu. Děkuju. Vážené dámy, vážení pánové, přátelé, tak já teda patřím taky pamětníkům. 16. ledna 69 jsem byl v kanceláři SVS, tedy Svaz vysokoškolských studentů Čech a Moravy, a tam jsem psal a připravoval další dohodu mezi námi a
odborovými svazy. Tenkrát jsem měl na starosti pracující v pracujícím průmyslu. A do toho zazvonil telefon a ke svému úžasu jsem se dozvěděl, že pár minut předtím se Jan Palach zapálil na Václavské náměstí. Asi 10 minut na to nám do kanceláře přinesli jeho dopis. On poslal tedy 3 kopie a jedna z nich byla adresována právě jednému kamarádovi se své Lubošovi Holečkovi. Vy samozřejmě ten dopis všichni znáte, ale jenom pro pro osvěžení paměti, tak on tam psal, vzhledem k tomu, že se naše národy octly na okraji beznaděje, rozhodli jsme se vyjádřit svůj protest a probudit lid této země. Naše skupina se skládá z dobrovolníků, kteří jsou odhodláni se dát pro naši věc upálit. Já jsem měl tu čest vylosovat si jednotku a nastoupit co by první pochodeň. Naše požadavky jsou za prvé okamžité zrušení cenzury, za druhé zákaz rozšiřování zpráv. Jestliže naše požadavky nebudou splněny do 5 dnů, to je do 21. ledna 69, a nevystoupí-li lid s dostatečnou podporou, to je časově neomezenou stávkou s plánou další pochodně. A mimochodem, když jsme o tom žádali ten samý den samozřejmě o možnost zveřejnit ten dopis, tak nám to první chvíli tehdejší ještě Dubčeková vláda, tedy konkrétně předseda vlády, český vlády Rázl, zakázal s odvoláním, že je tam zmínka o generální stávce, která by zničila křehkou ekonomii země. My jsme organizovali reakce prakticky na všech fakultách, nejenom v Praze, ale po celé republice. Reagovali, myslím, prakticky všichni, a to i hned, nejpozději do 2. dne odpoledne. Mám příklad třeba Filozofická fakulta, už tedy to byla už dneska zmíněna, je často ve zprávách. Tak ty hned 17. ledna ráno vydali tuhle zprávu. Jsme hluboce otřeseni zoufalým činem našeho kolegy Jana Palacha. Vidíme v něm hluboce lidský, důstojný, uvážený politický protest racionálně uvažujícího člověka. Situaci, v níž jsme se octli všichni, vyřešil náš kolega pro sebe do všech důsledků. Obviňujeme sovětské vedení z toho, že k obětem 21. srpna přibyla vinou jeho politiky další, možná že ne poslední. Obviňujeme politické vedení ČSSR, že ve jméno tzv. Politického realismu zavleklo malostí své politiky a zradou kdysi proklamovaných ideálů lid Československa do této situace. A obviňujeme i sami sebe, že jsme až dosud nenašli v sobě dost síly a rozhodnosti k takovým akcím, jež by donutili politické vedení stát se opravdovým reprezentantem mínění lidu. Obáváme se, že za těchto okolností definitivně mizí naděje, že kdykoliv v budoucnu najdeme s tímto vedením společný jazyk. A takových jsme dostávali skutečně stovky. Můj kamarád Luboš Holeček, který tenkrát bydlel na všem bytě, byl pozván umírajícím Janem Palachem do nemocnice v Dagerově ulici, kam jsem ho doprovodil. V té době už byl na tom Palach velmi špatně. Mám tady i vyjádření tehdejšího ošetřujícího lékaře, který si
ministr školství Pezdíček tenkrát vyžádal a oni už očekávali, že ten konec bude brzký. A i když chroptěl a byl podle Luboše, mluvil poměrně nesrozumitelně, tak těmi spálenými rty slabikoval jako poslední prosbu, vzkaz, kdy poprosil Luboše, aby sdělil těm anonymním dobrovolníkům té další skupině, ať, cituji, ať to nedělají, přidají se k vám, ať se přičiní živí v boji. Já jsem strávil do sesu pomáhání Lubošovi hledat tyhle dobrovolníky, protože taky hledala samozřejmě i policie, neboť šlo o podle tehdejší zákonů trestný čin. Ale došli jsme k přesvědčení poměrně rychle, že taková skupina nikdy neexistovala a že si to Palach vymyslel, aby zvýšil nátlak na tehdejší vedení strany a vlády, aby se těm požadavkům vyhovělo. Ale protože i prostě pár hodin předtím, než zemřel, i v těch ohromných bolestech, v níž trpěl, na této fikci trval, tak jsme se rozhodli s Lubošem, že to nebudeme nikdy veřejně zpochybňovat a budeme jednat, jako kdyby ta skupina skutečně existovala. Připravili jsme, nebo chtěli jsme vydat ke studentům a formálně i tedy k těmto anonymním dobrovolníkům prohlášení jménem studentů. V noci z 18. na 19. ledna jsme se sešli tři z nás, Luboš Holeček, Karel Kovanda a já, a snažili jsme to naformulovat za právní spolupráce tehdy asistenta právnické fakulty Petra Pitarta. Skutečně nám to trvalo až téměř do rána, neboli jsme se shodnout ne na smyslu, ale na těch formulacích. Tady mám ještě ten originál, jenom kousíček přečtu. Mrtvý Jan Palachu, dovolil říct si několik slov tobě a tvým anonymním soudruhům. Přinutil si každého z nás, aby se sám za sebe zamyslel nad tím, jakým dílem přispěl k dosažení současného stavu. Aby pokorně zvážil, zda skutečně udělal vše, co udělat mohl, zda měl v sobě dostatek statečnosti a vůle k boji se svou pohodlností, často nadbytečnou skepsí a někdy už i lhostejností, zda sám postupoval tak, jak očekával od druhých, zda postupoval v souladu se svým svědomím. Tento čirý čin namířený přímo do středu našeho myšlení burcuje nás k neúprosné nutnosti změnit způsob života a myšlení každého z nás. A jinde jsme uznali, že Palach oslovil všechny lidi, každé jednotlivce zvlášť, a cituju, a každý mu musí odpovědět, ne však už jen slovy. Všechna slova, ať jakoliv radikální či krásná, tu znějí hruše, trapně, urážlivě. Na čím lze odpovědět jen činy, rozvážnými, předem promyšlenými činy. Ne však jakýmkoliv činem. Tváří tvář rozhodnutí obětovat život, musí každý z nás vystoupit ze slupek, na které jsme si ještě měli zvykli, a pečlivě zvážit, co smí položit na druhou misku vah, na misku, která před třemi dny nezadržitelně vyletěla vzhůru. Takže následující den, 19. ledna, jsme se sešli s tehdejším českým premiérem
panem Rázlem a snažili jsme se ho přesvědčit, aby nám dovolil celý ten text přečíst v televizi a v rozhlase. Po prvním naprostém odmítnutí začal teda vyjednávat, ale to vyjednávání bylo skutečně, pamatuju si to dodnes, nesmírně trapné, protože v podstatě nám chtěl změnit téměř každou druhou větu. Snažili jsme se o kompromis, to měl obavu z toho, že vyzveme studenty a národ, jak to píšeme, k činům, které by vláda považovala za anarchistické a destrukční a které by mohly vyvolat příjezd sovětských tanků, které byly za Prahou. Asi po dvou hodinách, já jsem tedy byl předsedou, teda vedoucí té naší studentské delegace, jako ten hlavní vyjednavač, tak jsem byl zhruba už v situaci, kdy jsem byl ochoten to tedy zabalit, protože to, co nám Ráz vnucoval, bylo nepřijatelné a nebyl moc ochotný přistoupit na kompromisy. Krátce po půl čtvrtý odpoledne přišel do místnosti velmi nervózně vypadající pán, který něco Rázovi šeptal. Ráz vstal, bouchnul do stolu a zařval. Tak teď nám tedy zamíchal kartama. Netušili jsme vůbec, o co jde, kdo a jakýma kartama. To jsem pochopil asi o pět minut později, kdy přiběhli kluci z SVS a sdělili nám, že Jan Palach právě skonal. Za téhle situace jsme sdělili Rázovi, že tedy buď nám ten kompromis, který tenkrát byl na stole, ale který on nechtěl přijmout, dovolí odvysílat, a nebo končíme a postavíme se do čela už v Praze se shromažďujících studentů. On skutečně pod vlivem té atmosféry nám to tedy odsouhlasil. Ten výsledný text, který tu mám ještě v originále, je sice kompromis, pamatuju si tam na některé přesnější formulace, ale na tu dobu to bylo dosti jasné sdělení našeho postoje. Takže druhý den tedy předseda SVS Michal Nymáček, i když ten chudák se toho neúčastnil a musel to přečíst jako předseda, to přečet v televizi a já jsem to přečet v rozhlase. Ta diskuse s Rázlem, ještě se k tomu na chvíličku vrátím, byla zajímavá, protože on říkal, my jsme říkali, ty požadavky Palachovi jsou velmi konkrétní a poměrně realistický, protože je taky fungoval. Nechtěl tam nějaký nesmysl jako stažení sovětských vojsk nebo něco, co museli vědět, že by nebylo realistické. Zrušení zpráv, na to říkal, no, to my chceme, ale ta druhá se nám to nedovolí, my jsme je a chce, abychom vydali k tomu povolení, my jsme to povolení nevydali a proto teda v podstatě jsou de facto zakázeni. Zrušit cenzuru, my jsme zrušili cenzuru mezi březnem a srpnem 68 a pak to byl jeden z hlavních důvodů pro invazi Varšavského paktu. Takže to skutečně možné není. Měli jsme potom i následující schůzku s ním a poslední, protože pak už skutečně s Dubčekovým vedením diskuze nebyla možná, aspoň z našeho hlediska. Pamatuju si, mám tady ještě ten přepis někde, Luboš Holeček oslovil a říkal, no, my chceme tu situaci řešit otevřeností, my chceme oslovit naši generaci, kterou známe, a to způsobem, kterým by ona nám porozuměla.
naše generace nemá prostředky, jak se jinak aktivně bránit, reaguje tak, jak jste si vy vlastní vychovali. Vy nám ovšem nechcete dovolit vůbec ji oslovit a vy preferujete mlčet, což je za současné situace poměrně drastický přístup. Výsledek byl, pokud vrátí, že ten druhý den, 20. jsme zorganizovali v Praze velkou demonstraci, především tedy nejenom studentskou, ale především studentskou. Na to, že lidi přišli spontánně, tak tam bylo kolem 200 000 lidí a menší demonstrace proběhly v dalších městech, v Brně, v Ostravě, v Plzni, v Budějovicích a náš tiskový mluvčík tenkrát vydával v podstatě každý 3 hodiny zprávy o tom. 25. ledna došlo k pohřbu Jana Palacha. To už v Praze bylo 500 000 lidí, ale mohlo by jich víc, kdyby nám dovolili dovést z dalších měst větší počet lidí. To bylo početně nesmírně omezené tehdejší vládou, která ovšem stáhla policii a ostatní z města a sdělili tenkrát Lubošovi, já jsem stál vedle něho, říkali, je to teď na vás, pokud situaci nezvládnete a sovětský tanky, které jsou na předměstí, sem jedou, tak je ta zodpovědnost veškerá na vaši hlavu. Proto my jsme zajistili pořádkové studentské služby po celém městě. Samozřejmě jsme pozvali celý vedení, tehdejší Dubčekovo na pohřeb. Přišli pochopitelně jenom ti, kteří už byli v ostrém rozporu s vedením, a to doktor Kriegel, bývalý ministr zahraničí Jiří Hájek, poslankyně, ex-poslankyně Sekaninová Čakrtová, ale i tehdejší ministr školství Willibald Bezdíček, který ovšem krátce na to přestal být ministrem. Já jsem se tím několikrát sešel a musím říct, choval se pod tím tlakem nesmírně slušně. Ještě teda zdůrazňuji, když pan Šolta už řekl, prostě mě hrozně rozčiluje už mnoho let od té doby, nakonec je to teď 55 let, ale i teď neustále občas čtu články a vyjádření lidí, že Palach protestoval tuto obrovskou obětí proti sovětské okupace. To je blbost. To, kdybych chtěl, tak zaprotestoval v srpnu 68 a ne 16. ledna 69. Protestoval naprosto jasně, je to i v jeho dřívějších dopisech, který psal například Lubošovi Holečkovi. Protestoval proti té zrůstající apatii, lhostejnosti, proti kompromisům, který vláda dělala neustálým ústupkům okupačním mocnostem, jak říká v svém dopise, vyburcovat ten národ. Což se mu podařilo, ale bohužel jenom na chvíli. Ale každopádně to nebyl protest proti okupaci. A stejně, jak už říkal pan Šolta, nesměl si kdy taky zopsat čtu, že byl protiruský, vzhledem k tomu, co jste tady už sám zmínil, že byl krátce předtím v létě na brigádě v Kazachstánu a na brigádě v Leningradu plamenně obhajoval pražský jaro, tak to je samozřejmě hloupost. A nebyl ani antikomunistický. Byl to měl jízka levicový evangelík, jaký pan farář řekl Trojan, který byl jeden z posledních, co s ním mluvil, může potvrdit. Jak si jistě množství se vás pamatují, tak tenkrát jako spontánně
protestovali u muzea, u Rampy, někteří mladí studenti Hladovkou a další se k ním přidávali. Já jsem tam teda několikrát byl, ale Hladovky jsem se neúčastnil. Ale několik týdnů později mě evangelický student Vít přinesl dopis od bývalého hladovkáře, který se jmenoval Jan Zajíc. Jan Zajíc přesně měsíc po pohřbu Jana Palacha 25. února spáchal sebevraždu pálením. Na rozdíl Palacha zemřel v podstatě i hned. Tady vteřinku mám někde jeho dopis. Se napsal. Vzhledem k tomu, že na veřejnosti se objevily zkreslené občané republiky Československé, protože navzdory činu Jana Palacha vrací se život do starých kolejí, rozhodl jsem se, že vyburcuji vaše svědomí jako pochodeň číslo 2. Nedělám to proto, aby mě někdo oplakával, nebo proto, že jsem se zbláznil. Tomuto činu jsem se odhodlal proto, abyste se vážně schopili a nedali sebou vláčet několika diktátory. Pamatujte, když někomu vystoupí voda nad hlavou, je už jedno okolik. Nemáme se čeho bát, jedině smrti. Ale i smrt není zlá. Strašné je jenom umírání. A toto je pomalé umírání národní svobody. Nenech si hrdý a krásný český a slovenský lidé diktovat, s kým až na věky půjdeš. Vy všichni, na které můj čin zapůsobil a kteří nechcete, aby byli další oběti, uposlechněte následující výzvy. Stávkujte, bojujte, kdo nebojuje, nevítězí. A nemám na mysli jen ozbrojený boj. Ať moje pochodeň zapálí vaše srdce a osvítí váš rozum. Ať moje pochodeň svítí na cestu ke svobodnému a šťastnému Československu. Měli jsme dvě šance a obě jsme promarnili. Vytvářím šanci třetí. Nepromarněte ji. Jen tak budu žít dál. Umřel jen ten, kdo žil pro sebe, Jan Zajíc. Musím říct, já si dodnes nesmírně vážím statečnosti a oběti Jana Palacha, ale o nic méně si vážím statečnosti Jana Zajíce, který ten svůj čin provedl v době, když už věděl, že měsíc po Palachovi ta apatie, proti které oba bojovali, už zavládla v národě, a že tedy šance, že ty srdce českého národa zapálí, je velice malá. Daleko menší ještě, než byla 16. ledna. A přesto se k tomu odhodlal. To hluboce respektuji a mrzí mě, že se často na jeho čin, na jeho odkaz zapomíná. A tady, pokud to někoho bude zajímat, tak tady mám originální papíry z té doby, tedy parte Palacha, který jsme zesílali, a fotky z toho pohřbu, kde teda vidíte například Krýdla i Jiřího Hájka. Tak jenom za sebe musím konstatovat, že mě to ovlivnilo na celý život. A celý svůj život jsem se snažil na tu druhou misku vah, o níž jsme psali, dávat co nejvíc aktivit, i když jsem věděl, že nikdy to nevyváží, že ta miska bude vždycky daleko, daleko lehčí. Takže jsem v emigraci založil Palach Press, který
takovou si neoficiální agenturu Marty 77 české opozice. Založil jsem Palachovu nadaci, která 20 let jsem pašovala knížky celkem 22 tun a přístroje, peníze a prostě cokoliv. Ale i tak jsem věděl, že jsem nikdy nemohl tu misku stlačit dostatečně dolů. To si budu vědom do posledních dnů. Ještě dám takovou malou informaci, tu partě, co jsme rozesílali spolu s Univerzitou Karlovou, ale jako SVS, tak říká, učití památku kolegy studenta Filozofické fakulty Jana Palacha, který ve věku 21 let dal svůj život svému lidu, své zemi i všelidským ideálům a hodnotám nejvyšším. Pokud budete mít zájem nějaké další informace z té doby, tak vyhožím pochopitelně. Děkuji vám za pozornost. Děkuji moc a poprosím spisovatelku Lenku Procházkovou. Děkuji, dobrý večer. Já se přiznám, že jsem od roku 68 až do dneška vždy toužila být o rok starší, abych zažila tu vysokoškolskou stávku v listopadu, kde já jsem byla teprve na gymnáziu, já jsem tam sice taky něco organizovala, a to bylo úplně jiné. Takže toho velice lituji. Později jsem mluvila s mnoha účastníky, takže jsem to snad dobře popsala, tu atmosféru potom v knize o Janu Palachovi. Já jsem dcera Jana Procházky, spisovatele, který byl v té době místopředseda svazu československých spisovatelů, takže jeden ten dopis, protože Jan jich rozepsal několik, svým písmem neměl příležitost to namnožit, že to psal na poslední chvíli. A jeden z těch dopisů z požadavky dostal i táta na Národní třídě, byl svaz spisovatelů, takže on měl v ruce ten dopis a ten den, kdy se dověděl o Janově činu, tak jsem ho viděla poprvé v životě brečet, protože si uvědomoval, že Pražské jaro de facto vzniklo, když vynechám předtím studentský pochod stranské události, tak vzniklo v červnu 67 na čtvrtém sjezdu svazu československých spisovatelů, kde byla nasazena laťka nesmírně vysoko v projevech tehdejších autorů a po událostech invaze vojsk Varšavské smlouvy vlastně tou poslední baštou odporu byli vysokoškoláci, kteří zahájili tu stávku, byli propojeni, nebyli jenom na Filozofické fakultě, ale na vícero fakultách i v jiných městech a Jan patřil mezi ně. Já jsem jeho příběh zpracovala dvakrát. Nejprve, protože v roce 88 jsme dostali diplomatickou poštou rukopis Jiřího Lederera, což byl český novinář, který byl nucen emigrovat, vlastně to byl exil svým způsobem a odvezl s sebou spoustu archivních materiálů o Janu Palachovi a chtěl o něm napsat dokumentární knihu, ale bohužel zemřel předčasně na infarkt a Škvorecký dostal ten sběr materiálu, včetně části toho rukopisu a poslal to nám do Prahy, s tím, aby některý z kolegů v disentu se toho ujal a k blížícímu se 20. výročí tu knihu napsal. Nemůžu říct dokončil, protože
jak říkám, to byl fragment. A já, ta schůzka probíhala v mém bytě na Lhotce, a já jsem měla tady malé děti. A viděla jsem, že kolegové, že se jim do toho nechce, protože je to velmi nevděčná práce. Po někom, kdo zemřel a měl nějaký záměr s tou knížkou to dopisovat. Takže nakonec jsem řekla, že to udělám já. Oni byli rádi, že se teda někdo našel a já jsem to pak rok psala. Ta situace i u nás se už začala měnit. Už byla předzvěst, že ten režim skončí. Samozřejmě v té době jsem mohla psát jenom pro samizdat, takže ta knížka, to je tato, já vám ji můžu nechat pakolovat, byla první knihou samizdatovou, která byla rozmnožovaná na počítači. Takže dosáhla neuvěřitelného nákladu 300 kusů. Předtím to bylo 11, když bylo opakované, tak 22. Více průklepáku nevešlo do toho elektrického psacího stroje, ale tohle už teda bylo na počítači a já jsem byla hrozně ráda, že se to dostane k daleko víc lidem. A Palachův týden jsem teda prožila aktivně, chodila jsem na ten Václavák každý den, včetně toho tragického čtvrtka, kdy to bylo nejhorší, ten zásah policejní. Já jsem si tehdy tam vymkla nohu a nějak jsem se dostala domů, protože policista zastavil tramvaj, která projížděla kolmo Václavákem do Jindřišské. My jsme se chtěli schovat na té poště a oni ji neotevřeli. Poštu, která má mít neustále provoz. A ten pochůzkář zastavil tu tramvaj a ten řidič otevřel všechny dveře a my, někdy už zvlácený, mokrý, že, protože po nás stříkali hasičskými vozy tu vodu, tak jsme se dostali aspoň kus dál a pak jsme jeli metrem. Takže to byl Palachův týden, který byl zastoupen především generací Jana Palacha. Já jsem se rozhlížela na tom Václaváku už toho 16., jestli přijdou ta jeho generace, protože já jsem byla o 3 roky mladší a ono v těch letech každý rok je velký rozdíl. A oni tam byli, plný Václavák, těch jeho kolegů a jejich kamarádů a tak dále. Samozřejmě tam byli lidé i mladší a i starší. Ale teprve po 20 letech ten jeho čin splnil, to byl naplněn tím, že ty lidé přišli a nechali se mlátit 4 dny za sebou. Protože věděli, že to je nutné, že teď nebo nikdy. A pro mě je to daleko důležitější než listopad 89, protože tohle bylo neplánované, spontánní, opravdu tam nebyl žádný nad tím požadavek. Takže Palachův týden je pro mě takové otevření k té svobodě. Samozřejmě vím, že život bez cenzury jsme si užili jenom v roce 68 a pak počátkem 90. let, ale už kolem roku 95 to zase začalo. Nebudu mluvit o jiném tématu. Po druhé, ta knížka teda vyšla a po druhé, když bylo další výročí 40., tak se mi ozval syn Jiřího Lederera, Aleš Lederer, který má vydavatelství a říkal, ať to opráším, ten samizdat, a že to vydáme oficiálně a já jsem si to přečetla znova a zjistila jsem, že to nelze, protože ten jazyk dobový přece jenom zastaral, navíc tam byly specifické termíny a že ta mladší generace už by v tom tápala a že by to odradilo. Tak se mu, ale protože mě to vtáhlo opět, tak jsem mu navrhla, že to udělám jako román. A on souhlasil a já jsem měla teda šibeniční termín napsat tenhle ten poměrně dlouhý román asi za 3/4 roku. Ale podařilo se mi to a pak vyšel ještě jednou, takže i dneska se dá koupit.
A to jsem byla vděčná za to, že mám k dispozici to samizdatové vydání, protože už tam byly věci, které veřejnost nevěděla, například, a to možná nevíš ani ty, Jambo, že ty dopisy, které on rozepisoval, že on nejře napsal jiný dopis. A ten text tady mám, kde ty požadavky byly rozšířenější na odvolání některých politiků. A jak byl, on to psal ráno, když přijel ze Všetad na tu kolej, kde ty kluci ještě spali nebo vstávali, a on na svý posteli do linkovaného sešitu nejdřív napsal ten první konci, pak ho škrtal a pak napsal ten výsledný text, který tady četl. A ty kluci večer, když zjistili, kdo to je, že to je jejich kamarád, tak prohledali jeho skřínku, našli ten blok s tím konceptem a oni si to opsali, včetně těch škrtů. A o pár let později, nebo o dost později, když jsem začala psát tu první knihu, tak se mi ozval básník Jaromír Hořec, který tam bydlel na Spořilově, a on tam šel na tu kolej druhý den a mluvil s těma klukama a získal se jejich důvěru a oni mu dali nahlédnout to, co si obsal, a on si to taky obsal a měl to prostě pro mě vlastně, aniž by tušil, kdy to bude zapotřebí. Takže to jsou takové zvláštní věci a to mě právě přivedlo k tomu, že nemohla být skupina, protože kdyby losovali, tak on jako ten, který má nastoupit jako první, by neměl právo měnit požadavky. Ty by byly domluveny v té skupině a to je takové prosté přemýšlení, ale jistě to tak bylo. No a když jsem psala ten román, tak už jsem tam ten kolektiv vytvořila, těch chlapců, a protože oni ještě 7. listopadu na výročí ŘSR šli do ulic a strhávali sovětské vlajky a byli zmláceni i ten Jan, a pak na základě tohohle zásahu brutálního, kde byla nejenom policie, ale armáda, tak oni se rozhodli k té stávce, protože viděli, že už to prolézá i tou českou, československou teda organizací bezpečnosti a tak dále. No a do dneška je to moje velké téma. Asi před 5 lety jsem napsala text, který se jmenuje Osamělost Jana Palacha, kde právě vysvětluju, že ta skupina nebyla, ale velmi obdivuju Luboše Holečka a i tebe a další, kteří přemýšleli politicky v té době a věděli, co můžou říct a co musí říct, aby nenastal chaos a aby případně, že by přece jenom někdo chtěl být pochodem číslo 2, což pak byl Vajíc, tak aby ho odradili. A ještě jedna věc. V té době do televize chodili například Vátopek a další známí lidé, osobnosti, které rozmlouvaly té skupině, protože ta společnost byla v panice, čemuž rozumíme jako rodiče a tak. Že? A Jaroslav Seifert měl taky promluvit a měl mluvit k těm neznámým studentům a on, ten jemný básník, nebyl schopen si ten text napsat, tak zavolal Vaculíkovi a on mu to napsal. Takže to, co on říkal, psal Vaculík. A tam právě se mluví o tom, uvědomte si, že nejste osamělí. My jsme tady a máme-li žít, neumírejte a tak dále. Ale ten Seifert byl prostě tak dojatý, že musel požádat o pomoc kolegiální, což je běžné mezi spisovateli, že si v takovýchto chvílích pomáhají. Asi nemá smysl vám tady číst ten původní dopis, jak říkám, je podobný, ale jsou tam konkrétní požadavky na odvolání některých politiků, ale ráda bych vám přečetla, byla anketa 20 let poté, kde se ptali mladých chlapců věku 20 až 25 let, jak si na to pamatují. Nebo co se jim vybaví při jméně Jan Palach. A pak měla by debata.
To mi dala tehdy k dispozici paní Jiřina Šiklová, socioložka, která jedno z těch debat organizovala a ty záznamy, protože to bylo ještě v době samozřejmě normalizace, nikam nedávala. Oni je měli jenom, aby věděli, jak jsou na tom ti mladí. A tady jsou různé teda výroky, například Jan Palach se obětoval pro tenhle bučkový národ, který si to nezasloužil. Jan Palach nebyl politik, viděl jen emoce, politický význam jeho čin neměl. Nemělo to smysl. Zbytečně zemřel. Moji spolužáci na fakultě nevědí skoro ani, kdo to byl. No, to bylo ale kvůli cenzuře, protože ta nastala okamžitě. Ale krásný je tento zápis. Byla to tragédie, ale závidím jemu i tehdejším mladým, že v něco tak velkého věřili a že něco tak velkého prožili. Dnes by se mezi námi nenašel nikdo, kdo by toto udělal. Nevidím hodnotu, cíl, pro který by se měl někdo obětovat. To byla úplně jiná doba. Když o tom čtu, připadá mně to jako něco, co se stalo před staletími. To je krásné zhrnutí, protože tenhle ten člověk byl vlastně o 20 let mladší, že jo, když v roce 88 psal toto vyjádření. Takže jsem ráda, že vlastně to je takový sborník autentických záznamů z té doby a chtěla bych moc poděkovat tady Honzovi, že mi poslal, že se dověděl, že tu knihu píšu, nebo Jiřina ti to psala. A já jsem dostala od něj fotografie, takže tahle ta samizdatová kniha má i fotografickou přílohu, samozřejmě jak je to namnožené, tak to už je neostré, ale že ta kniha byla se všem všudy vydaná, i s tou fotografickou přílohou a bratr Jana Palacha mi poslal, okopíroval jeho dopis, který psal, abych tam měla ukázku písma, který psal Jan z toho Kazachstánu, v tom Kokčetau stavěli drůbeží farmu a on tam zorganizoval stávku, tenhle ten kluk, protože jim dávali špatné jídlo a ty Sověti si to netroufli, ty studenti, tak on jako Čech se toho chopil a on vyhrál. On pochopil, že když se bojil za spravedlivou věc a když on sám šel za tím velitelem táboru jednat, on uměl dobře rusky, no, tak on cítil autoritu z něho a oni tam opravdu jim zlepšili tu stravu, zlepšili jim režim, oni nesměli chodit na vycházky, jenom makali od rána do večera. Takže on vlastně touhle akcí si ověřil, že má určité organizátorské schopnosti a že já si myslím, že to hodně souvisí, protože to bylo rok předtím, takže to měl v živé paměti. No ale mluvím moc dlouho a tady kolega nám řekne zajímavé věci, které nevíme, takže přidávám mikrofon Tomášovi Kolocovi. Děkuji, ale jestli řeknu zajímavé věci. Rád, že jsem se sem dostal, protože zatím se mi podařilo si s nějakou Procházkou jenom psát s Janem Kavanem jednou stát vedle něj při demonstraci. A jsou tady jiní, vzadu sedí Michal Macháček, historik, ale já mám zvláštní úlohu. Já jsem se teda nenarodil 20 let, ale 30 let po Palachově. Teda respektive 30 let jsem mladší a 9 let po Palachově jsem se narodil. Ale prožil jsem dětství ve stejné vesnici, takže mě to jaksi definovalo v tom smyslu, že já jsem měl stejnou paní vychovatelku ve školce, moje paní ředitelka byla jeho třídní učitelka, tatínek mýho kamaráda, se kterým jsem seděl v lavici, seděl s ním v lavici a tak dále. Můj otec kamarádil se Miroslavem Slachem, což byl tehdy za něj ředitel školy a byl to pro něj autorita. A tak vlastně je to až neuvěřitelný, dokonce jsme v první třídě na SUPL měli pana učitele Brůška, což byl ten, který, když paní Palachová druhý den jela do Prahy, tak jí řekl, podívejte, tady něco stojí v novinách.
Takže ty synchronicity jdou ještě tak daleko, že jsem, aniž jsem hledal, během svého života potkal tři lidi, kteří byli přímo u toho činu. Jeden z nich byl herec Václav Kotva, který je v podstatě v každém druhém českém filmu, ale museli byste vidět tvář, jméno není známý. A jeden z nich teda nakonec sedí tady, je to Jiří Gut, ale byli mu tehdy asi 3,5 roku, takže si z toho už nic nepamatuje, akorát mu to vyprávěla maminka. A já nevím, jestli to tady bude na kole, protože vlastně toho je hodně. Já jsem se vlastně dozvěděl o tom Janovi, až když došlo k tomu Valachovu týdnu, ale my jsme byli v té době ve Všetatech, byli jsme 11-letí a my jsme to viděli z té druhé strany a tehdy to bylo teda mystérium do toho, co se tu vlastně děje, protože týden už předtím tam byly televizní štáby z Rakouska, z Francie a tak dále, natáčeli dokonce naši soutěž o Sovětském svazu, jak fungujeme. A potom, když už nám to museli nějak vysvětlit, tak přišel zástupce ředitele, což byl takový jakýsi politruk, a řekl nám, že přišel s tou teorií Viléma Nového, studený oheň, že ho ohloupili a že prostě to, kvůli tomu je to pozdvižení, tak ať jdeme okamžitě domů, protože tady se něco bude dít. No a já jsem zrovna bydlel na té části obce, kde vlastně byl ten urnový háj, můj otec si předtím zlomil nohu a měl trénovat a chodit a on ku podivu chodil pořád k jednomu neoznačenému hrobu na urnovém háji a nikdy mi to nevysvětlil, já jsem byl teda dost ukecaný, já jsem do dneška. Ale teďka tam byla, se začaly dít neuvěřitelné věci, protože jsme přišli domů a ta ulice, o které jsem věděl, že vede na Ovčáji, tak byla překopaná a byla tam, až bylo vidět, že tam vede silnice, tak tam byla značka Slepá ulice. Jo, takže jsem viděl, že jako všechny jako standardy jdou jako stranou a viděl jsem jako co to cvičení v polích, který tam policie dělala, jak jako 11. kluk, což mi samozřejmě vedlo k tomu, že jsem se začal o to zajímat. A až teprve potom jsem začal mluvit s těma lidma, který jsem měl všude kolem sebe. A zjistil jsem, že vlastně mám jako že mě jsou tam prostě určitý podobnosti to, že měl prostě až do dospělého věku jenom malou peněženku, že prostě to nebylo pro něj téma, že si občas dopřál jednou za čas to, že si dal prostě řízení bramborovým salátem, tak když se potom o tom začalo psát, tak jsem nějakým literárním časopisem, protože mě zajímala literatura, jsem o tom mluvil a potom teda se začaly hlásit média. A já jsem se teda potom stal novinářem a měl jsem vždycky, to první byla potřeba si jako vymezit, odvyprávět ten příběh, že lidi zajímá ten exkluzivní příběh. A ten příběh vlastně nekončil tím lednem 1989, ale tam došlo k tomu, že jsme měli potom další mystérium, který se jmenoval leden 1990. Lenka tady říkala, že litovala, že nebyla o rok starší, já jsem litoval v roce 89, že jsem nebyl o 3 roky starší, abych už byl na střední škole a mohl stávkovat. Jenomže problém byl, že jsem strašně chtěl stávkovat a tam na nově vystaveném obchodním domě se objevila prostě petice za odstranění mého otce z místa, protože byl členem komunistické strany, teda jenom zubař. Ale pravděpodobně dneska mi dochází, že zřejmě šlo o to, aby nebyl odstraněný ten skutečný tam jako předseda té strany z toho, který potom vlastně se stal jako ohnivým střežitelem památky Jana Palacha. A vlastně už tehdy jsem pochopil, že ta revoluce bude fungovat, nebo ten režim bude fungovat jinak, než se navenek staví. Takže jenom ono se tady o tom mluvilo, ale k té antikomunističnosti a k tomu, že je tam jeden náš spoluobčan, já vlastně všechny ty jména znám, který pořád mluví o militarističnosti, Jan Palach a tak dále. On to udělal, já jsem si nevzal ty správný brýle, ale on vlastně tím, kterým se inspiroval, to nemohl být ještě Richard Civiec, protože jeho oběť byla zametená pod koberec, ale byl to
Tichuang Duk, který se v roce 63 upálil na protest proti tomu, že se válka vede v Koreji. To znamená žádný militarismus. Když se tady mluvilo o jeho... Když jsem si konfrontoval ty vzpomínky těch lidí kolem, které byly v zásadě velmi osobní, to znamená, že já jsem z toho vnímal jakoby hodně ty osobní věci, to naladění toho člověka. A to, co se dneska vypráví, tak to je samozřejmě zase velmi zideologizované. A když jsem potom viděl film, který musel být taky odtajněn, Starce na chmelu, tak tam Filip měl v knihovnice Masaryk, Marx a Seneca, a to mě řekli jeho spolužáci, že to byl přesně Jan Masaryk, Marx a Seneca. Takže žádný antikomunista, prostě zástánce toho demokratizačního procesu, který byl, jak to tady zaznělo, ano, levicový evangelík. Ale když se, já to samozřejmě nechci protahovat, ale já jsem potom začal zjišťovat, protože už se vlastně po roce 89 se teda zrychleně začalo pátrat po těch, kteří byli čím dál tím víc zametaní pod koberec. Bylo jich řádově přes 30, já jsem napočítal 34, teď už se asi ví daleko víc, to by věděl asi Michal, ale ono to nepřestalo. Ono to v roce 89 nepřestalo, a to je právě to, že ty oběti pokračovaly. Tady pánové za barem, když jsem tady předtím byl, tak se o tom bavili. A ten dnešní režim se k ním chová úplně stejně, že ta cenzura kolem nich je. A dokonce kolem těch, co byly teď nejnovější, je daleko větší, než byla tehdy kolem Jana. A samozřejmě, že tam vždycky je ten fenomén, že to je blázností a že to byl blázen a podobně. A nikdy se to neskoumá jaksi nějakým způsobem do hloubky. Už tady jsem od někoho slyšel, když jsem tady byl, jméno pana Josefa Asmondiho, který se upálil v roce 1992 na protest proti rozdělení Československa. Taková věc, která jako v zásadě prošla, jako kdyby byla normální. Nikdo se to moc nedozvěděl. Vlastně to přicházelo ve vlnách. Týž rok se zabil na protest proti šikaně pravděpodobně voják ve Vyškově, propuštěný železničář v roce 96 v Táboře, 98 propuštěný řidič sanitky v Prostějově, tam nevím, já jsem totiž neměl možnost chodit do archivu, já to mám jenom z toho, když něco jakoby prošlo novinama, takže jsem prošel jsem prostě tisk, poctivě jsem hledal. A další potom, prostě ten uzel byl v roce 2003, kdy stejným způsobem jako Jan odešli Roman Mášov v Plzni a Zdeněk Adamec v Praze. A co je na tom charakteristické, tak zejména ten Zdeněk Adamec, protože byl vlastně zajímavý, jeho jako přístup k životu byl tak trošku, jako, že se potkal s Dneškem, protože prostě Hemingway byl zvyklý ukazovat na to, co tady máme, tím, že třeba zhasínal lampy a podobně, aby bylo vidět, že je tady tma, tak Petr Handke o něm nejdřív ve svém nositel Nobelovy ceny z Rakouska, o něm napsal, já tady možná říkám věci, které se ví, napsal o něm nejdřív kapitolu do své knížky a pak o něm napsal divadelní hru. Mariusz Szigiel, nositel Evropské knižní ceny, o něm napsal kapitolu do své knížky. U nás tedy Dáša Lokata a Pepa napsali písničky, ale kdo tady vlastně ví, kdo byl Zdeněk Adamec, prostě se to nepotkává s tím, že by to mělo být viděno. A další vlna byly, to jsou prostě, já se dlouhodobě zabývám fenoménem českých exekucí, byly dvě velké exekuční sebevraždy, a to byl zaměstnanec Národní galerie Tomáš Strnad a bývalý profesionální voják Snapa Jedel u Zlína, inženýr Janota, který teda to neudělal, aby burcoval, v podstatě to udělal proto, protože je to zbytečný tady líčit. Spadla na něj exekuce v podstatě nevinně a on o tom nevěděl, a protože ten zákon tehdy byl nastavený tak, že bez upozornění mohli toho člověka jaksi exekuovat, tak oni prostě přišli,
on spal po noční a najednou kouká, že se mu někdo vloupává do bytu, tak prostřelili jenom dveře. A za to prostřelení, protože tehdy vlastně ta řevnivost proti exekutorům byla velká, tak mu se rozhodli napařit jako demonstrační trest 12 let na tvrdou. A on teda napsal na blog, tuším, že na Seznamu, to, co si myslí o tomto režimu a kam ho dohnal, a potom teda skočil, teď nevím, z kolikátého, ale prostě zabil se tím, že skočil z paneláku. Hodinu to tam viselo, obletělo to, já jsem byl jeden z prvních, který to poslal dál, a potom to samozřejmě stáli s odvoláním na zákon, že tyhle ty věci se musí stavovat. A potom teda, aby to nevypadalo, že tady nemluvím o exekucích samozřejmě, ale možná, že jste si všimli, že na to výročí, které bylo v roce 2019, 18. ledna, 54. upálení z Václavského náměstí, víc jsme se nedozvěděli, požadavky jsme se nedozvěděli, den na toto chtěl zkusit 47 letý, toho se podařilo zachránit. 11. března 2021 na protest proti covidovým opatřením se zastřelil před ministerstvem zdravotnictví další muž, neuvedli věk. Možná jste si všimli, že v Chemnicu tehdy se vlastně zabil jiným způsobem, že skočil z kliniky, kterou řídil ředitel kliniky, na protest proti stejným věcem. Na ten poslední pravděpodobně 74-letý, který se zastřelil před úřadem vlády premiéra Fialy 31. října 2022. Takže my tady právě máme mluvit o Janovi ve vztahu k cenzuře, to samozřejmě mám k tomu taky lecos, protože vlastně tak, jak dělám novinařinu od roku 95, kdy mi bylo 17, tak vlastně nejpozději od roku 2014 jsem úplně mimo struktury a poslední dvě nabídky jsem dostal, a když se dozvěděli ty, co mě to nabízeli, chtěli, abych psal o kultuře, jako co píšu jinak, tak okamžitě ty nabídky stáhly s tím, že jeden dokonce říkal, že souhlasí, ale že by prostě mu to sebralo joby, kdyby mohl. Normálně funguju, pracuju pro deník Kulturní noviny, který musí velmi těžce manévrovat, přestože tam jsou věci z obou stran. Založili jsme si Kulturní noviny v roce 2009 jako jediný družstevní list v České a Slovenské republice po vzoru německého Tageszeitungu. Vydrželo nám to do roku 2022. Hned po začátku války se redakce rozštěpila na příznivce míru a na příznivce prostě po pohledu válečného. Takže možná, že budu to první kolo končit, jenom bych chtěl říct, že jsem taky ve Slovenském domě a že vděčím za to, že přebírá moje texty slovenský deník Nové slovo. Kromě teda disputu, který nově založil artista Přemysl Janýr ve Vídni, tak tam taky publikuju. A Nové slovo teďka sundal nějaký hacker velmi sofistikovaně. Podařilo se to tam jako noty na buben, protože některé články zmizely, tam teďka dát znovu. To znamená, ano, je to boj a z určitého pohledu je to větší boj, než byl v době Jana. Přirovnal bych ho dost jako k tomu, že už se to blíží ke stavu, kdy odcházel Jan Zajíc. Děkuji a nyní pan profesor Ivo Budil. Děkuji za pozvání. Já po těch velmi zajímavých, pro mě podnětných příspěvcích opravdu řeknu už jenom několik obecných věd. Pan Šolta se snažil pokusit ten fenomén Jana Palacha zařadit do kontextu dějin českého patriotismu a ono se čím dál tím více ukazuje, že to opravdu tam patří a je to důležitý mezník. Díky Lence Procházkové jsem si opravdu uvědomil, že Palachův týden byl tím probuzením společného národního povědomí v zásadě necelý rok před listopadem 89. A pokud jde o ten kontext české národní existence, že navzdory tvrzení Arnošta Gellnera a dalších prostě národy nejsou vymyšlené
hříčky nějakých hravých intelektuálů na Úsvitu moderní doby, i když ten prvek toho voluntarismu, té vůle, odvahy, tam bez pochyby je, prostě určitá skupina osvícených romantických vzdělanců si řekne, že ta staletí nějaké společné existence, soužití, pohostinnosti, sdílení jazyka, porážek a podobně, že to stojí za to, aby to bylo přetaveno v moderní národ, nebo v nejlepším případě v moderní národní stát. Že já začíná proces, který je jaksi velmi namáhavý a který se týká jak rozvoje kultury, vzdělanosti, jazyka, tak také národního hospodářství a národní svrchovanosti. A zpětně opět vidíme, že to pražské jaro, navzdory různým kontroverzím, bylo jedním z vrcholů této velké snahy o vybudování moderního českého národa, moderní české politické subjektivity. A po roce 89 se také patřil k těm, kteří úplně nepochopili historické okolnosti, kterými procházíme, nepochopili, v jaké historické situaci se ocitáme. Žil jsem také v tom, co Karel Marx kdysi nazýval falešné vědomí, a neuvědomil jsem si, že se stáváme tím, pro co existuje řada různých pojmů. Immanuel Wallerstein tomu říká periferie, Ilona Švýcarková kolonie, Michael Hudson, americký ekonom, přímo hovoří o americkém impériu a jeho satelitech, případně přímo závislých provinciích. A to samozřejmě má důsledky nejen hospodářské, závažné, ale také intelektuální, pokles vzdělanosti, kritického myšlení, intelektuální síly jako takové. Že Alan Bloom v 80. letech, americký literát, kdy si napsal Closing of the American Mind, uzavírání americké mysli, a my skutečně v současné době jsme svědky uzavírání české mysli a dekonstrukce národní existence. A na horizontu se rýsuje taková jaksi dystopie globální finanční oligarchie, která ovládá nesvéprávnou populaci uzavřenou ve falešném vědomí bez politické vůle, bez naděje na nějakou alternativu nebo změnu, nebo opětovnou emancipaci. Že já v zásadě Pálach ukázal, že to je proces, proti kterému se dá vystoupit a který není nezvratitelný, respektive, že to není žádná historická zákonitost. A že proti apatii, lhostejnosti, cynismu a podobně, která se šíří při způsobivosti, prostě lze přinést etos nejvyšší možné oběti. A v tomto je opravdu až takové archaicky heroické, jak tady také zaznělo, je to takový až mýtický archetyp, ovšem z těchto mýtických archetypů se stává to. Se stává národní existence, to jsou základní vitální kořeny každého národa. Čili tolik, jak si k významu a světského hlediska je na Pálacha pro moderní české dějiny. Děkuji vám. Děkuji moc. Chcete někdo reagovat na sebe? Dobře. Reagovala na pana profesora, protože mě ten čin opravdu připadal až antický. A je pravda, že když v roce 90 v lednu jsem byla poslaná do italské televize Rai 3, s Pálachem jsme tam letěli, já jsem narychlo mě dávali pas, který byl zabavený a tak dále, a to je jiná situace. A v tom Římě jsme byli asi 5 dnů. Ten pořad byl přímý přenos, takový debatní pořad, Arena, ono se to jmenuje Hledání ztracené archy a je to seriál každou sobotu. A my jsme měli mluvit jako poslední o tom Janovi. Pak to sledovalo 30 milionů lidí ze západní Evropy a pak ještě byla recepce. A když jsme přišli do hotelu ve 3 ráno, tak ten Jiří říkal, víš, já jsem tak šťastný, já jsem konečně tomu světu řekl, kdo byl můj bratr.
A tím je můj úkol splněný, protože on o něm nesměl mluvit celou tu dobu. Navíc doopatroval tu maminku, takže on je ten svatý člověk, ten Jirka. Jim hodně pomáhalo právě ta víra, protože to byla evangelická rodina. Ta maminka chodila pravidelně na bohoslužby a právě o Vánocích, že ta modlitebna byla v Libiši, takže tam jeli vlakem z těch všetat a on jí doprovodil, ten Jan, a vlastně tehdy mně to připadalo, aspoň když jsem psala tu knihu, že tehdy byl už rozhodnutý a že to chtěl v tom kostele jakoby s tím Bohem si vyříkat, nebo to říkám hloupě, ale asi mi rozumíte, taky ten farář, jo, Trojan, který ho pak pochovával, tak říkal, že byl velmi zamyšlený a že ho tam viděl poprvé a že ho zaujal, že spolu prohodili pár vět o českých dějinách právě. Takže to jsou takové střípky, které autor, když píše něčí příběh, tak samozřejmě na to citlivý a on se vám pak ten příběh napíše, jako vynoří. Takže já jsem hrozně vděčná za tomu osudu, že jsem měla tu čest ty dvě knihy napsat. Zemřelému Jiřímu Lederovi děkuju, že ten materiál shromáždil a byl schopnej ho ještě poslat do té Kanady, tak se to k nám zpětně dostalo. A že to je ta spolupráce, no, která dneska je taky důležitá, nebo možná víc, aby ten národ měl vůbec naději, tak znova tady musí být ta podzemní řeka, o které já často mluvím, ale to je to přenášení z generace na generaci těch důležitých ideálů a to bylo, na tom vzniklo národní obrození, že? Ale i my, budeme to takhle chvíli pokračovat, budeme jako první muset obrodit jazyk. Stejně jako oni tehdy, protože ten jazyk, já jsem učila 10 let na Akademii literární a filmové, ten jazyk u těch mladých, to už není čeština. To už je popletené s tou angličtinou, čeština je nejkrásnější jazyk na světě, nejbohatší. I z těch slovanských, které jsou obecně krásné. My dovedeme vyjádřit cokoliv. A ty děti, nebo já jim říkám děti, když je jim 20, ale oni si píšou prostě hesla do těch SMSek a nevím, kdy naposledy jsem dostala psaný dopis. Já to někdy dělám, když chci někomu udělat radost, že mu napíšu dopis, samozřejmě na počítači vytisknu to, pošlu, ale je to jakoby teda psaný dopis. Není to mail, a takže je zajímavé, že ve slovenském hlavně se tady teď mluví o českém národním obrazení, ale ono to souvisí. Takže já... No, můj kamarád říká, který byl 25 let ve Washingtonu a pohyboval se pořád jako mezi těmi dvěmi místy tam ve vyslanectvími, že když něco českého se má jako nějak pohnout dopředu, musí to vzít do ruky Slovák. Ale k tomu, kde jsme vlastenecky zvláštní, bavili jsme se s kamarády, já jsem říkal, to může být tak 10 let, možná, že jsme ještě tehdy nevěděli, já jsem říkal, víc jsme v časech Krameriových. Najednou koukám Bác, Krameriova cena. Takže jsem si říkal, že vlastně všichni asi, co uvažujeme furt stejně, uvažujeme stejně. Mně se teď poštěstilo jako člověku, který chodil na peďák, ale nikdy neučil, vždycky jenom dospělé, tak jsem se teď dostal mezi 16-leté studenty a zkoušel jsem to na ně, jako pokud maximálně se přiblíží, řeknete formant, nechytáte se, tak kam se mám přiblížit. Ale tak jsem zkoušel, no a na jaké filmy koukáte? A teď jsem teda říkal, Josefíková, Mádl, Tým budou blízký, to jsou přece herci dneška. Neznali jediného herce dneška, dívají se už jenom na filmy, které jsou v angličtině. To znamená, je to přesně, vnímám to, co Lenka Procházková. A co se týče toho Jana, já se musím omluvit za to, že já jsem vlastně ty knížky nečetl.
protože já jsem trošku jako, já jsem byl, musím říct, že ne, neříkám, že bych se tak jako třás, ale to, že člověk vidí, že dostane prostě v 11 letech po palici prostě disident prostě od režimu, o kterým jsem tehdy vlastně nevěděl, jaký je. Takže já jsem trošku toho, byl jsem další jako vlna těch, kteří toho Palacha si brali a potom jsem si ho jako zrekonstruoval z těch vyprávění a měl jsem potom dobrou vůli něco vidět a viděl jsem ten film od teda Ady Kantúrkové, se kterou si píšu a který si vážím, ale musela tam zřejmě zasáhnout dramaturgie, protože ona to nemohla takhle napsat, že Rusáci a že proti komoušům a podobně. Takže já jsem si řekl, no, o Palachovi už nic, protože to je samá lež, ale zase Vingulianka Procházková, takže musím se samozřejmě to dohonit, já to dohoním. Ale chtěl jsem říct, abych tady neříkal, nenosil jako dříví do lesa, ten pan Slach, bývalý ten ředitel za jeho času, tak já vím, že tam došlo k tomu, že on za ním šel těsně tedy potom v pádu a tam asi došlo k nějakému zlomu, protože on byl jako, on měl svoje autority, studoval notabene u Milana Machovce, u teda, jak jsem se dozvěděl, profesora Kašírka, napsal diplomovou práci, která vůbec není nikde zpřístupněná, protože pravděpodobně nebyla vůbec antikomunistická, možná spíše naopak. A to znamená, on se vztahoval k těm, kteří by mu něco řekli. Vztahoval se ke svému tatínkovi, ten bože odešel v roce 63 a on postrádal autoritu. A tak šel za tím panem svým ředitelem, který už tehdy šel na dráhu jako spisovatele na volné noze a byl to takový právě obrozenec, písmák, vesnický, doktor filozofie. A co s tím teď budeme dělat, se optal. Ten už tehdy v té době teda 50-letý, velmi blesku rychle znormalizovaný, dej mu pánu věčnou slávu, já jsem ho měl rád, tak mu tehdy řekl, ona si s tím strana a vláda poradí. To znamená, vyplivnul na něj tu frázi, kterou jsem mohl dočíst v novinách, možná, že tehdy ještě ani ne. A ten Jan jako pochopil, že to musí jít asi do svých rukou, protože to musela být strašná facka, protože si toho člověka opravdu vážil. A tam asi zřejmě nastalo to, že pochopil, že teď to bude velmi rychle, když takový člověk, který si celý život váží, mu řekne tohle. Pardon, já jenom, abych nezapomněla, já mám v tom dokumentu seznam věcí, které po jeho úmrtí přivezly. Maminka nebyla doma, byla už v nemocnici, ale sestřenici a co měl u sebe, šo, v tom kabátě, v té hudě teda. A on tam měl otřenou nějakou peněženku, kde měl asi 20 korun a legitimace jako dárce krve a podobně. Pak tam byly lístky do menzy, kde chodil do opletálky do menzy a ty lístky toho 16. ledna ten lístek byl utržený, což pro mě jako autorku bylo zaprvé jako pro ženu nepochopitelné, ale když jsem o něm přemýšlela jako o člověkovi, který byl vlastně stratek, ale voják v jedné osobě, že on věděl, že se musí najíst, aby měl sílu. A pak ty dopisy, které házal, on je hodil v Jindřišské na hlavní poště do schránky a pak šel nahoru na ten Václavák, protože věděl, že už je rozhodnuto. Už je rozhodnuto, že on si zavíral ty dveře, že to musel být úžasně přemýšlivý a psychologicky uvažující člověk. Velmi mladý, takže to jsou už to, když si vemete dnešního 20-letého. Jaké mám přemýšlení. Já mám syna, to už je přes 30, ale pamatuju si to, to se nedá srovnat, ale ta doba ho vychovala. To není, on je výjimečný, ano, ale v rámci té doby, ta doba byla tak velká, jak to psal, jak se nám četla to připodobnění toho mladého člověka, že ta doba byla tak velká, že to byl vrchol českých dějin, ke kterému jsme šli, řekněme, od těch husitů až tam. A to
Pražské jaro bylo ten, jakoby ta pěna, to vítězství to mohlo být, jenomže samozřejmě nejsme ostrov, ale jsme uprostřed Evropy a nebylo to připuštěno. Ale ta vzpomínka na to, já si říkám, že jsem strašně šťastná, že jsem, i když jsem měla 16 doma, že jsem to prožila v době, kdy už člověk přece jenom vnímá. A že já jsem byla v rodině, která měla plno knih, a ten Jan v tom pokojíku jeho ve Všetatech, on tam měl spisy Beneše, Masaryka, na stole měl literární listy nebo listy, kde bylo 2000 slov potrání, takže to byl studijní typ, přemýšlivý a byl osamělý, pochopitelně, protože takovýhle lidé nemůžou mít kolem sebe bandu. Ty mají jednoho, dva kamarády a tímto a měl tu maminku. A proto já jsem ten román pojala, já jsem furt nevěděla ten jeho protipol, jo? Protože v každé tragédii nebo prostě v každém dramatu ten hrdina musí mít protipol a já jsem nakonec pochopila, že to je ta maminka, které on to udělal právě proto, že věděl, že ona ho vychovala. Jo? Že to je takhle složitá přesmyčka, ale že on ji velmi miloval, proto jsem taky na tu obálku pak dala jednu z fotografií Jindřicha Štrajta, kde je nezřetelná silueta mladého kluka a maminky, jak spolu mluví ve dveřích kuchyně, běžné kuchyně, takové venkovské. Takže jako, jak říkám, bylo to pro mě úžasné to napsat a je to téma na celý život a mnohokrát se k němu ještě budu vracet v narážkách a odkazech. Nechci stát mezi panelem a vašimi dotazy, na které se těším, takže jenom krátkou poznámku, protože tady jste zmínil film paní Kanoukové a teď taky začal probíhat znovu v televizi ten film Ořití keř, Agněšky Valendové. Já jsem hrozně rád, že takovýhle filmy jsou, protože je to lidem, kteří už dneska bohužel málo čtou, ale spíš sledují televizi a filmy, tak to aspoň připomene, kdo Palach byl. Na druhé straně jako pamětník mě štve, že oba ty filmy v sobě zahrnují spoustu věcí, které se v životě nestaly. Bohužel ta špatnou paměť nemám a jsou tam nejenom jaksi výrazy, které neodpovídaly době, jak jste zmínil Sáci a podobně. Ale nevím, paní Kanturkový si nesmírně vážím, 20 let jsem jí pašoval knížky, jak pro ní, tak její vlastní knížky pro ostatní. A byli jsme spolu v kontaktu, je to naprosto skvělá žena. Nepochopil jsem, proč musela do scénáře si vymyslet scénu, kdy se Luboš Holeček sešel s Palachem na fakultě. Říkám, Luboš byl můj nejlepší kamarád, bydlel u nás, bavili jsme se o tom každý den. Než přišel do té legerky za Palachem, který ho pozval, tak on nikdy předtím se s ním nesetkal. Je pravda, že na fakultě dostal na začátku ledna, myslím 6. 7. ledna, dopis od Palacha, kde on oslovil Luboše jako představitele nás. Jsme měli skupina, která říkali nám Pražští radikálové, kde vyzýval Luboše, abychom zorganizovali vlastně obsazení rozhlasu a přečtení výzvy v rozhlasu ke stávce a akcím. Ale na samotnou Luboše mluvil, Luboš to nevzal vážně, říkal, že prostě ta akce není realistická a je třeba se soustředit na jiný akce. Takže ten dopis byl potom založen a myslím, že ho pár let později ho někde našli v nějakým archivu. Ale
opakuju, Luboše s tím Honzou Palachem nikdy nesešel předtím, než ho viděl už spáleného v té legerce. A takže takovéhle scény v tom filmu jsou nevěrohodné a mě to hrozně štve, protože to tím zpochybňuje i řadu pravdivých věcí, které tam jsou. A takže pak je těžký si vybírat, co je pravdivý a co už je vlastně základ dramaturgie, nebo nevím, kdo jí to doporučil. A to je to též tomu říčím Horstím, tam je taky řada věcí, které se v životě nestaly. Bohužel. Já bych chtěl zareagovat, já bych to chtěl nechat na paní Kantůrkové, protože částečně vím, jak funguje dnešní dramaturgie, funguje v zásadě dost, zase už se stejně jako s těma médiama se to zase blíží té předchozí době, to znamená, že ten, kdo píše ten scénář, rozhodně nemá poslední slovo. Udělal jsem rozhovor se Zdeňkem Málerem a ten byl ze svých lidic nešťastný, opravdu nešťastný. A neměl poslední slovo, to znamená, nechtěl bych to nechat na ní. Ještě jsem chtěl říct, teda, jestli můžu poslední, co se týče toho, jak tady Lenka říkala o tom vrcholu, já jsem mladší generace, narozený 77 a chtěl bych říct, že pro nás jako kulturně mladší druhý vrchol je teda samozřejmě Jan Procházka, protože politické činy jsou samozřejmě, to, co udělal Jan, se nedá s ničím srovnávat, ale je třeba si uvědomit ta ohromná věc, že tady vznikla Československá nová vlna, o které se dnes točí filmy po celém světě, od Indie až po Japonsko, a je ve 100 největších filmech všech dob najdete nejméně 2-3 filmy Československé nové vlny, to je taky určitá hodnota. To znamená, ještě to dokončím tím, že když se stalo to, co se stalo loni 21. prosince, tak jsem s hrůzou si uvědomil, že možná dneska se bude protestovat tím strašným způsobem, že proti něčemu se protestuje tím, že se spáchá ještě něco horšího, ještě navíc tím, že média tomu napomáhají tomu, že vlastně, jak to tady dneska zaznělo, slyšel jsem to od Baru, kdyby dneska se někdo zabil, ano, zabíjeli se, nic to zajímá neudělalo, ale média už bulvární, naše média 3 měsíce žijí tím, že někdo zabil druhé. To znamená, já bych to chtěl zakončit tím, to, co udělal Jan, už se taky ukazuje dneska, že není cesta. A možná, protože jsem teda křesťan, to třeba nikdy nebyla cesta, ale on udělal maximum, co mohl v tu chvíli, co věděl. Ale já bych hodně stavil na tom, co byly ty poslední slova, když jste čekal na toho Luboše Holečka, nebo jestli jste tam s ním byl. To znamená, ať už to nikdo nedělá, ať se přičiní živý. Děkuji. A teď bych to dát slovo vám, našim hostům a především kamarádům, který Honzu Palacha znali. Takže... Děkuji za slovo, dobrý večer. Já jsem měl to štěstí, že jsem se narodil, ale za to nemůžu, stejný rok jako Honza Palach, 1948, a že jsme spolu studovali. Ti znalí toho jeho příběhu vědí, že Honza vystudoval 4 semestry na vysoké škole ekonomické, tam měl nejvíc kamarádů, a když jsem mluvil se Zdeňkem Zbořilem, a říkal, no my jsme vůbec nevěděli, kdo to je, a že je z Fildy. No, tam ho neznali na chvíli, ale to jsem nechtěl říct. Mě inspiroval pan Kavan části svého vyprávění a Lenka samozřejmě. A já si jenom dovolím jenom do té mozaiky, a ty jsem to slovo střípek vzala z úst, tak je 2 střípky do té mozaiky, které jsem se k ním přimotal, jak sledbíkou svým. Já jsem bydlel na C-čku bloku na Jarově, na 3. patře, kde bylo takové, řekl bych, hnízdo studentského odboje, tam byly organizátoři té listopadové stávky. A já nevím, kdo to tady zmínil, ale pro nás ten rok 68, kdy nám bylo 20, to byla skutečně obrovská škola života, ta nás poznamená do dneška. Ale to chci říct, že už se nekbavuji, jak jsem si k tomu tenkrát přichomejtil, ale pane Kavane, když jste mluvil, že teda byly obavy o to, jak ten pohřeb
to 25. proběhne, tam nebudou nějaké prostě provokace, excesy, tak já prostě vybavuju, že jsem měl na starosti, a to nebyla ozbrojená ochrana čela průvodu, ale byla to, řekl bych, skupina 20 studentů fakulty tělesné výchovy a sportu, víš to. To byli moji kamarádi, když jsem někrat na ty vysoké školy závodil, takže jsem si vybral ty boxery, ty spírače a diskaře a koulaře. A ti mě dělali takový, řekl bych, clonu, ochraňovali to čelo toho průvodu. A v té době nějakou zhodokolností táta byl v nějaké pozici na tehdejším VHE Tesla a sehnal mi 20 přenosných radiostanic, jestli se pamatujete na hon na lišku, to byla fazamovská disciplína. To byl takové, měl to jako trošku tlustší mobil s antenkou a to byla prostě vysílačka. Takže mi ty kluci jenom hlásili, co se děje a takhle prostě to čelo měli jako takhle na starosti a mohli pacifikovat samozřejmě bez zbraní, jenom fyzickou silou, případně narušitele. Ničemu takovému nedošlo, ale pojíta. Ale jako teď navazuju na tebe, když jsi mluvila, jak po těch 20 letech, kdy vás pokropili policajti v tom lednu na Václaváku, jak vám ten slušný policajt vám prostě umožnil a ochránil vás před těmi svými, řekl bych, druhy ve zbraní, že vás prostě nechal nasobit do té tramvaje a odvést do bezpečí. Tak mi se to tež stalo před fakultou, před univerzitou, na schodech Rodolfina, kdy jsem měl takovou bundu obyčejnou, že jo, a náprsní kapse, tu vysílačku, a do té vysílačky mě teda chodili ty zprávy, jo. A teď ke mně přišel takový nenápadný pán, asi jako pane kolego, vy možná byl o tady starší, a stál tak blízko, že slyšel ty zprávy, které chodí do té vysílačky. Naprosto nevěřícně přišel až ke mně a říká, proboha, co to děláte? A říkám, co je vám do toho? On vytáhl průkaz bezpečáka a říká, no mě do toho je moc, já mám tady službu. A říkám, já taky. No, počkejte, aby ta pointa byla léčina. Co to máte? Já říkám, vysílačku a přijímačku zároveň a kolegové, kteří mají na starost ochranu pohřbu, že provokatéry mi dávají informace. A říká, kluci nešťastní. Vždyť vy jste v tuhle chvíli mnohem lépe organizovaní a zabezpečení technicky než celá státní bezpečnost. Je to historika stará 25 let, no, ale ta klíčová věta byla následující. Říká, pro Krista pána, ale já to musím hlásit. Říkám, tak to je váš problém, ne můj. No jo, ale uvědomte si, jo, že další takováhle akce vám už nemůže projít. Tam poteče krev. A to mě jako dost vyděsilo. A málem jsem dostal odpuštěním přes ústa, česky řečeno, protože jak jsem se přichomítil k té listopadové stávce, pamatuješ si, pro mě jako jediný den, kdy jsem se ztotožnil ze svojí alma mater, byl, když jsem spal na chodbě v listopadu na Vysoké škole ekonomické na Čkově, tenkrát na městě Ústava Klimenta, dneska Churchilla. Tak to mě s tou školou tak hrozně zblížilo, ta jedna noc, jako nic jiného, ale to už je tady něco jiného, ale když se tenkrát ta stávka byla, pokud si dobře pamatuju, na podporu udržení smrtovského politběru. Pak si byla chystána další stávka, někdo řekl by, že ale spíš březen 69, na podporu Dubčeka. Už se vidělo, že Dubček by měl být odvolán. A já si pamatuju na 300-500, to byla největší posluchárna na škole,
byla velké zhromáždění, hlasování, jestli stávka bude nebo ne. A já jsem byl jediný, který vystoupil proti té stávce. Jako, a bál jsem se, že dostanu fakt přetržku, protože mě takhle zvedli a tak posluchárny mě vyhodili, takhle prchle mě vystrkali a hodili na chodbu. A pamatuju si do dneška, jak jsem šel tou noční Prahou, pěšky z té školy až na kolej, minimálně po hodinu. A bylo, já nevím, šest, ještě byla skoro tma a někdo lounce mnou v posteli říká, ty vole, tak si představ, že jak tě vyhodili jako jediného, který je proti ty stávce, tak pak jim to došlo a oni tu stávku na základě toho tvého vystoupení odvolali. A přiznám se, že do dneška mám tak trošku pocit, že jsem zakládal možná nějaký krvi. Takže chci říct, Honzo, jestli tenkrát byl strach, aby ten Palafův pohřeb nebyl zneužit krvavě, tak to trvá do dneška. A já si myslím, že už tenkrát ta generace těch organizátorů, a teď mám myslit Holečka, tebe, Petra Libáře, Miloše Zemana a další se kolem toho motali, tak ta je vaše odpovědnost, podle mě je jedna z nejsvětlejších stránek vaší generace, i mojí generace, která tady dneska je. A už ještě držovat, mám ještě nějaké historiky, jak Palachiáda v tom 89. se dotkla mé rodiny, mého syna, ale to už není zajímavé. Tak, zapadci mikrofon, děkuju. Chcete někdo, pánové, tady? Čili to byl Jarda Šulc, já jsem zapomněl představit, on tady vystupuje jako ekonom, ale teďka je jako pamětník. A další spolužák, Vladimír Opatrný. Tak já jsem se narodil v roce 1945, bydlel jsem na Jarově, studoval jsem vysokou školu ekonomickou a v roce 1967 jsme na vysoké škole spolu s Milošem Zemanem založili Československou futurologickou společnost, což měl být příspěvek a taková víceméně i iniciativa tehdejší diletantské, ideologické politice, ale i tomu záblesku hledání a snaze o nalezení lepšího humanistického systému, který by využil potenciál, který tady byl. V době následující, kterou jsem prožil, tak jsem pochopitelně uvažoval nad tím, co následovalo. A víceméně, když uvažuju i nad studentským hnutím, což je předmětem dnešní besedy, tak si tak nějak strukturuji a uvažuji o čtyřech nějakých vlnách moderní historii. Byla to záležitost spojená s okupací Československa v roce 1939 a vystoupením studentstva, které bylo spojeno se známými událostmi. Tehdy studenti vystoupili vědomě proti bezohledné, surové, ozbrojené moci a mohli tušit důsledky, které se dostaví. Byly opravdu zoufalé, protože několik studentů bylo popraveno, stovky a tisíce studentů byli bezprostředně zavlečeni do koncentračních táborů a lze říci, že toto vystoupení se kvalitativně odlišovalo od těch studentských revolt, které později následovaly. Chtěl bych říct, tady se hovořilo o době, která zrodila Jana Palacha a že to byla doba 60. let. Ta doba byla produktem lidí, kteří tedy prožili velkou hospodářskou krizi, kteří prožili i to, co se stalo během okupace a kteří tedy po roce 45 se snažili
skutečně najít lepší společenské uspořádání, humanistické společenské uspořádání. A oni skutečně tu společnost dovedli do těch 60. let. Chtěl bych říct, že jsem se nad tím zamýšlel asi z toho pohledu, protože jsem prožil jak to studentské hnutí v roce 68, tak i ty normalizační doby, které následovaly, tak jsem si kladl otázku, proč tak snadno. Nejenom u nás, ale i v západní Evropě, kde bylo masové a velice intenzivní studentské hnutí proti upadlé konzumní společnosti a probíhalo asi tak, že ti lidé, kteří velice vehementně, dramaticky, okázale protestovali, tak během krátké doby ve své většině vrostli do toho systému, na rozdíl od těch lidí, kteří revoltovali během té okupace a kteří si integrálně, konzistentně dodrželi ten svůj postoj k bezpráví a humanismu a k té nespravedlnosti a byli schopni celý život nějak hledat a usilovat o něco lepšího. Takže potom v roce 1968 patřil jsem k těm, protože futurologie byla prohlášena za buržoázní pavědu, kteří tedy skončili normalizačně v té kategorii občanů druhého, třetího řádu. A jestliže tady profesor Budil hovořil o tom, co následovalo v roce 1989, a pokud bych tedy hodnotil tu studentskou revoltu, tak se na ní nedívám nikterak dobře, protože byla to asi momentální a chvilková euforie, která nevydržela, a jestliže opět nějak registrujeme, kde to skončilo, tak to skončilo tedy v tom, že ti lidé, kteří skutečně se projevili v té chvíli velice, velice angažovaně, tak ten svůj životní postoj nebo názor, který projevili, tak víceméně vtělili do těch individuálních kariér, do toho všeho, co jsme zažili po roce 98 a po roce 1989, do toho konzumerismu, a to je velice špatné. A pokud bych hovořil ještě o té čtvrté vlně toho stavu té sociální skupiny studentské, tak to prožíváme asi v současné době. A možná není lepší příklad, než to, co se událo na mé alma mater, na Vysoké škole ekonomické, v souvislosti s odvoláním děkana Národohospodářské fakulty pana Ševčíka, kdy část studentů se skutečně velice loajálně a konformně účastnila na tomto procesu, aniž by to celou školu skutečně zburcovalo a dovedlo k nějaké akci. A když bych přišel k tomu Janu Palachovi, tak jeho odkaz spatřuji zejména v tom, že on byl skutečně schopen v té situaci, která se mu příčila, a kdy viděl, jak tedy se rozvíjí a rozmáhá loajalita vůči zlu nespravedlnosti, tak byl schopen činu. A v tom asi bychom měli spatřovat přes všechno osobní spojení a vzpomínání jeho odkazu, a pokud by tedy jeho čin měl mít nějaký význam, tak si myslím, že každý individuálně by měl toto přijmout. Děkuji. Chtěla jenom dvě věty, že jeho čin nebyl sebevražedný.
Alešta, jeho čem byla sebeoběť. A i ta církev to takhle vnímala. A to je i psychologicky velký rozdíl. Takže abychom si to ujasnili. Děkuji. Já ještě poslednímu panu řečníkovi. Já mám věci sklon vidět velmi podobně, ale jenom bych chtěl říct, že musíme hledat ty svítící světýlka. Tím, že pracuji v médiích, tak vím, jak se dají ušlapat všechny ty světýlka. Takže chci říct, že jsou jména z té garnitury těch studentů z roku 89, který kvituju dobře, je to třeba teďka Igor Chaun, nebo když mluvíme o Marku Vašutovi. A co se týká toho, co se dělo na ekonomické fakultě, teda na VŠU, tak i tam byli studenti, kteří se zastávali odvoleného svého šéfa. Ještě tady máme Huberta Bystřičana. Hubert, jak chceš něco říct? To je nejlepší, největší kamarád Honzy Palacha. Jemu adresoval poslední pohled z Václaváku. Jan Hus se podepsal. Hubert si nedat chlubí. Je to slyšet, jo. Takhle, já jsem byl vedoucí té skupiny, která byla v tom Kazachstánu. Jo, prostě, takže on Zupalacha ho skutečně hodně dobře znám, jo. Co tady byla zmíněna ta stávka, tak ta vznikla vloženě spontánně. Ale takhle, pracovali jsme tam 10 hodin denně. Nesměli jsme jít do jezera se vykoupat, protože někde, v jiném místě, nějací dva Rusové se utopili v jezeře, tak bylo zakázáno prostě se koupat. Tak ani tam jsme nesměli do toho jezera. Jo, a nejhorší bylo to jídlo, protože to skutečně jenom kaše, jo. Ale to byla kaše krupicová, já nevím, prostě prosná. Já nevím, kroupy a já nevím, prostě to různě měnili, ale prostě v podstatě jenom ta kaše a chleba k tomu. Jo, čili jednou to úplně vybouchlo, protože jsme zase dostali tu kaši a bylo to úplně hnusný. Jo, tak prostě najednou se někdo tam prostě prones. Nikam nepojedem, budeme stávkovat. No takže jsme začali stávkovat teda, ale k nám se přidal ještě jeden Rus. No a teďka najednou začalo velké vyjednávání. Dokonce přijeli tam různí potentáti z Komsomolu a ze Spartajek a já nevím, vodka všechno. No a výsledek bylo to, že jsme vlastně si dali nějaké podmínky. Jedna z podmínek byla 8-hodinová pracovní doba. Jo? A další podmínka byla, že ten Rus, takhle, oni prostě toho Ruse chtěli vyhodit. Vyhodit z Komsomolu, jakmile je vyhozený z Komsomolu, je automaticky vyhozený z vysoké školy. No a my jsme jako si dali podmínku, že prostě ten klub tady zůstane, že bude na Celinách. No a oni to skutečně splnili. Čili ten klub tam zůstal. Momentálně vím o něm, že bydlí v Izraeli. Jo, čili už v Rusku daleka není. Jo, a to bylo k té stávce, jo, prostě. Navíc to bylo k 50. výročí Velké říjnové revoluce, což tam bylo prostě chápáno velice, jako z té ruské strany velice špatně. No, já bych ještě řekl jedna věc, co se týče toho Honzy Palacha, jo. Prostě když on tam byl se mnou a pak ještě další rok tam byl, dělal vedoucího skupiny někde u Leningradu. A když se vrátil, my jsme se spolu bavili, až když se vrátil z Francie. To znamená někdy na konci října. A on prostě říkal, že se dohodnul s tím majitelem vinařství, jo, bylo to v Burgundsku, jo. Čili v tom Burgundsku, čili s tím majitelem se dohodl, že tam příští rok pojede.
Jo, čili v té době, to znamená nás někde na začátku listopadu, on se vůbec nebyl přesvědčený o tom, že by něco takového udělal. Protože on říkal, že se mu tam strašně líbilo a že do té Francie, pokud to bude možné, tak v každém případě pojede. No, čili bylo to jeho rozhodnutí až někdy ke konci roku, jak byly ty stávky a prostě takhle. A že se potom s nikým o tom jako nepadně. Já mám pocit, že už si to vzal jako svoji záležitost a nechtěl do toho nikoho prostě dávat. Víš, mě... nevím, co bych ještě řekl. Jo, takhle, že ještě jednu věc, prosím vás. Já jsem při té zpáteční cestě z toho Kazachstánu, z té brigády, jsme se zastavili v Taškentu. Bylo to rok potom, jak ten Taškent spadl, bylo tam velké zemětřesení. No a jak jsem byl takový zarostlý, tak jsem říkal, že prostě budu k holiči. Jo, tak jsem šel k holiči a tam se mě ujala taková sympatická blondina. Jo, bylo to zajímavé, protože ti Asiátky jsou většinou černý, tmavý vlasy, ale ona měla krásné blondětý vlasy. No, hned se mě začala vyptávat, co se je odkud sem, tak jsem řekl, že jsem československá, takhle. A ona ke mně lámanou češtinou řekla, že je z ze Slezské Ostravy. Jo, a že je Polka, tak jsem se jí zeptal, jak to, že se tam dostala. No a ona mi začala vyprávět, že v tom 39. roce, jak začala válka, je bylo 15 let v té době, jo. Ještě než začala válka, tak prázdniny jela ke svým příbuzným někam ke Lvovu. Když se chtěla vrátit, tak Poláci potom v srpnu už prostě se připravovali na válku s Němcema. Jo, takže prostě nebyla možná, už se nemohla nějak vrátit zpátky do té Ostravy. No, takže 1. září tam napálili prostě Polsko-Němci, myslím 17. září tam vlítli z druhé strany Rusové, rozdělili si vlastně to Polsko na dvě části a ona se dostala tam do té ruské části, no a tam byla prostě u svý tety, no a i když jako se snažila, jako že je Češka, jako nebo Polka, ale že se snažila dostat jako do Československa, tak ty Rusy to absolutně nezajímalo, že jo, takže tam jako zůstala. No a postupem času se ti Poláci taky začali zbouřit proti ty ruské okupaci, protože tam jako Rusové prostě velice tvrdě tam zasahovali. No tak se Stalin asi naštval a vystavil prostě nějaké transporty. No a ona se dostala i s tou tetou a strejnou do transportu. No a ten transport, teda ta teta nepřežila, ten strejna to přežil. Dostali se až do toho Uzbekistanu nebo tam do toho Taškentu. No ona potom jako dělala v nějakých těch ty fabrice, kde šily vojenské uniformy, prostě tam nějak, tak nějak přežila tu válku. No a tak jsem se jí ptal, jestli byla v Československu. Ona říkala, že rodiče tam už za ní byli dvakrát, ale ona se nesměla ještě v té době, to znamená v 67. roce, opustit ten Uzbekistan. Jo. Prostě to, takové poměry tam vládlo, ještě v 67. roce. No a Honza Palach to samozřejmě věděl a my, když jsme se vrátili do republiky, tak jsme si říkali, že sice nevíme, co chceme, právě v tom 68. roce, ale věděli jsme, co nechceme. Jo, čili já bych skončil. Tak díky, Huberte, díky. Jestli vás chcete někdo, paní doktorka, chcete? Dobrý večer. Já bych jenom chtěla zdůraznit,
že takovým pojítkem mezi tou dobou, o které mluvíme, to znamená o době, kdy žil Jan Palach, a mezi současností, je určité úsilí lidí, kteří jsou kritičtí k realitě, já bych řekla skoro disidentů, o spravedlnost. Že prostě úsilí, aby bylo ve společnosti více spravedlnosti. A tahle ta myšlenka, to úsilí v roce 68, to nebylo jenom u nás. My jsme byli v podstatě vzorem i pro Západ. Na Západě byla spousta lidí, nebo hodně lidí, a nejen mezi mládeží, mezi studenty, zvláště ve Francii, ale já znala případy i v Dánsku a v Anglii, tak se dívali na Československo jako na určitý ideál, na určitý vzor, který je třeba následovat. Tím chci říct, že k nám vzhlíželi, že k nám vzhlíželi jako k někomu, kdo prosazuje určité ideály, i tu spravedlnost vlastně pro celou Evropu. Takže tohle to je hrozně důležitý a tohle to je určitý princip a určitá historická zkušenost, kterou bychom měli ctít a jak si se jí vlastně držet. Já se omlouvám, já se furt mám někoho. No. A já jsem zažila, dokonce já jsem byla takovou čerou náhodou v Anglii v roce 68 u jedných starších lidí. No, dělala jsem tam všechno možné, ale to nevadilo. Prostě to byla výborná zkušenost. Angličtinu jsem si zdokonalila. No a ti měli takový docela honosný dům, musím říci. A když potřebovali opraváře, zvláště na střechu, tak měli známého mladšího člověka, ženatého, s dětmi, který jim tu střechu opravoval. A jednoho dne jsem ráno teda přišla do kuchyně, a ta paní držela v ruce noviny a říkala, že se stalo něco strašného, že ten jejich řemeslník spáchal sebevraždu, že se oběsil a že i v těch novinách bylo napsané, že prostě nepřenesl přes srdce to, že do Československa vnikla teda armády Varšavské smlouvy a že on i spousta dalších lidí věřili v ten socialismus, humanitní socialismus, a že tohle to nebyli schopni nějak přežít, protože v to věřili a věřili, že to Československo něco takového i na evropské rovině neprosadí přímo, to nebylo v jejich silách, v našich silách, ale bude příkladem pro nový systém, pro nový spravedlivější řád. Takže to byl pro mě strašný šok a taky velké poučení v podstatě pro celý život. To je všechno, co jsem chtěla. Děkujeme paní doktorce Neudorfové a tímto asi končíme naši dnešní debatu. Jestli někdo má ještě... Jo, dobře. Já jenom tři maličkosti. Zaprvé někdo tady zmínil v souvislosti s námi ze studenty jméno Miloše Zemana. Jo, jméno tehdejšího kamaráda, ale Miloš, který jsem potkal teda v 68. se neúčastnil teda těch studentských aktiv, jo? Čili jména jako Jirka Miller, Luboš Holeček, to platí. Petr Rybář, jo? Petr Rybář ale byl opatrný. Člen předsednictva český. Člen byl, ano, přesně tak. Šel do Černé. To jsme měli dlouhou diskuzi o tom, jestli se účastnit aktivit ve státních orgánech nebo ne. My jsme nechtěli Petr Rybář do toho šel, ale větším, ale ten se to účastní na rozdíl od Miloše Zemana. Jenom jsem chtěl, protože tady byla zmínka o tom, že se tady někdo popisoval tu zkušenost s tím policajtem během toho pohřbu, tak chci říct,
my jsme byli ujištěni, že skutečně se bezpečnostní orgány ten den stáhly z Prahy. Jo? A to nám teda řekl i premiér, tenkrát mluvčí vlády. Já jsem si tenkrát, mám ještě přepis toho, protože tam byl se mnou i Luboš Holeček a Mědek Prokeš, který dělal našeho tiskového mluvčího, tak to zapisoval. A tam byl teda přímo citát. Potom se nám řekli, že si pořádkové služby, my jsme měli pásky přes ruky, abychom byli odličený, aby nás tedy i ty studenti brali vážně jako pořádkovou službu, což skutečně dělali, tak nám řekl, cituji, jestliže to nezvládnete, tak katastrofální důsledky jdou na vaši hlavu. Konec citátu. Ten pocit odpovědnosti i tímhle jsme skutečně měli, ale myslím, že jsme to skutečně zvládli. Tam byl jeden takový zvláštní okamžik, kdy průvod středoškoláků se rozhodl jít na sovětskou ambasádu. Z toho jsme měli obavu. A tak dodnes si nejsem úplně jistý, jestli má na to všem být hrdý, nebo se stydět. Ale s Karlem Kovanou jsme se postavili do čela toho průvodu, protože ty středoškoláci neviděli přesně, kde ta ambasáda je. Tak jsme řekli, že jim to ukážeme a pak jsme hodili tak dlouho, až se unavili a rozpustili se. Pak teda poslední poznámka k tomu, že toho Palacha na fakultě, na filozofické fakultě na Rozjivoviše skutečně nikdo neznal. To můžu potvrdit, já jsem sice nebyl studentem, ale byl jsem tam prakticky každý den, kvůli tomu, že to centrum studentské aktivity pražský bylo skutečně na té filie. A potvrzuju tedy slova Zdeňka Zbořila, že toho Honzu Palacha jsme neznali. A tady jsme se po něm, až když se to stalo. A tak si pamatuju, jsem se bavil s Karlem Kinclem, který v jednu chvilku přednášel na fakultě studentům o zahraniční politice, zahraničních událostech a mimo jiný zmínil i válku ve Vietnamu. A říkal, no a přihlásil se nějaký student, nikdo ho neznal. A s dotazem, jestli ty sebevraždy těch bunistů v Saigonu, jestli to mělo tedy smysl a jaký to mělo dopad, to sebeupálení. A Karel Kince si na to vzpomněl, až když jsme se dozvěděli o to, co se stalo Palachovi, pak jsme to zjišťovali a to se skutečně ptal Palach. Ale nikdo to nezaregistroval. Ani jeho jméno, ani závažnost toho dotazu. Takže skutečně na rozdíl od VŠE na fakultě ho nikdo neznal, přestože podle našich informací on tam byl daleko spokojenější. On večer chodil na VŠE. Večer chodil na VŠE, na VŠE, to víme. Neměl tam kamarády. Oni ho nebrali, oni se na ně koukali skrz prsty. Ale tak. Nastoupil do druhého ročníku přímo. Zatímco oni museli dělat první, že? Ale on měl dva ročníky VŠE a přestoupil do druhého ročníku a dodělal si zkoušky. Že dělal politickou ekonomii a historii. No jistě, ale oni se na něj koukali jakože z vesnice, no a že co se tam plete, no. Jsem chtěl z toho druhého břehu jsem chtěl jenom říct, z té generace, teda mě je teďka 46 let, chtěl jsem říct o tomu pražskému jaru, já patřím ke generaci a mohu bych jmenovat 20-30 svých přátel, kteří to vnímají taky tak, pro které je pražské jaro skutečně to, co tady zaznělo, to znamená vrchol minimálně našich dějin. To, co nastupovalo potom, tak to je vlastně určitý sešup s mírnými turbulencemi kolem roku 1989, tím, že se to dneska neříká. A co se týká toho, co tady říká paní Neudorflová, já jsem měl učitele, který se jmenoval Ulrich Reš, ten žil v Bádensku, v Jertenbergsku, v Sorn, a když se dozvěděl ten den, že byla okupace v Československu, a vlastně zrychleně se tam sešli lidi na náměstí a říkali, co se všechno děje, u nás a že u nás byl nějaký pokus o třetí cestu, o prostě sociální režim se všemi demokratickými právy, tak o to vlastně zapálilo na celý život
uspořádal potom tam dokonce konferenci, na který se zúčastnil i aktéři našeho Pražského jara, Evžen Lébl, Otašik a tak dále, ale on zjistil, že vlastně to není u nich zaveditelné, takže se potom vlastně vrhl na tu sociální cestu, na tu ekonomickou cestu, které se říká sociální trojčlennost, a protože zdědil textilní továrny, tak vlastně tam zavedl tu sociální trojčlennost, což je systém, kde se vlastně neplatí podle pozice, ale podle počtu dětí a zdravotního stavu. Takže zapalovalo to, si myslím, jako lidi, kteří potom tomu ideálu demokracie a spojené prostě se sociálními právy věnovali celý život. A ještě teda jsem chtěl říct ohledně toho Jana Palacha, abych to tady na sobě nenechal. Mluvil jsem tady o Československé nové vlně a tam se na konci všech dobrých rodáků říká, co jsme mohli a co jsme nemohli. A uvažuje se tam o tom, co jsme mohli a co jsme nemohli. A je to vlastně už 30 let, co se Janem Palachem zabývám. U mě ten impuls byl teda to, že jsem zažil ty lidi kolem něj a ten Palachův týden v roce 89 a 90. A chci říct, že jsem mimo jiné zjistil, nemusíme ty věci brát v potaz, ale ten svět je trošku symbolický. Jméno Palach, etymologie toho jména Palach znamená, to je rákos, který se používal na podpalování. A to, že byl odvážen vězeňskou sanitkou, to je taky výsostný symbol samozřejmě. A to, že mezi životem a smrtí byl 3 dny jako Kristus, to je taky výsostný symbol. To znamená, já to nehodnotím, zažil jsem ty všetaty, který to úplně zmrazilo, nesměli se po nich jmenovat ani JZD, a prostě byly tam určitý věci, že se o nich třeba nesmělo mluvit vůbec v televizi, když někdo tam soutěžil, můj otec byl v televizní soutěži a nesměl potom říct, musel říct, že je z Prahy a tak dále. A především ta atmosféra, já jsem opravdu poznal normalizaci v krystalické formě, protože tam se kdokoliv bál říct slovo a ty charaktery byly úplně pokřivený, protože ta vesnice byla jako sledovaná ze všech stran, to jsem později poznal. Ale to není slovo proti tomu, co ten Jan udělal. Za svoji generaci říkám, že to vlastně určovalo naše životy. A zejména to, za co se zasadil. To znamená, Pražské jaro 68 určovalo a určuje naše životy. A to, co po něm zůstalo. Což teda samozřejmě podle mě je ten kulturní poklad, který nikdy nezmizí, který byl nakumulován v 60. letech až do roku 1970. Omlouvám se, že jsem se tak rozpovídal. Děkuji všem. Pokud máte někde nějaké dotazy, připomínky, přijďte sem a už bez mikrofonu se můžeme bavit. Jinak restaurace pokračuje a my taky je vítáme. Já mám dotaz. Kdy byl zveřejněn ten dopis Palachův? Tehdy nebyl zveřejněn. Tehdy, takže ten nárok to nevěděl. Ano, a kdy byl zveřejněn? Po kolika letech? Teď? Já nevím, no možná, že v té mojí knize až. No já jenom to dávám do souvislosti, kdy tak asi můžeme očekávat, že bude zveřejněný dopis na rozloučenou toho rovněž demonstrativního Abraha. Dva dopisy, no jistě, no ale jeden dopis jenom vyhotovení. A asi ne, mám na mysli tu událost před měsícem na Filozofické fakultě a tam asi, o který motiv, kterou svým, já jsem se původně chtěl zeptat, jestli někdo z panelistů, třeba pan profesor, by neporovnal tyhle ty dvě demonstrativní protestní sebevraždy, ale už asi na to není čas. A jedna teda glorifikovaným hrdinou a druhá oprávněně odsouzeným teda vrahem, který zvolil tu tragickou a šílenou způsob, jak zviditelnit ten svůj protest. Já bych teda na závěr řekla svoji vzpomínku, já jsem byla na gymnáziu a za školu jsem byla
vyslaná na to rozloučení 25. ledna dopoledne v tom nádvoří v Karolínu a dali mi kytici, že jo, a já jsem tam šla. Můžete počkat chvilku s tím? Já jsem tam šla a ta atmosféra, protože tam byla i ta maminka, ten bratr a ta snacha, bylo to rektoři, že bylo to úžasný, takový ten absolutní ponoření do té chvíle. Takže já, a byla tam ta rakev a já jsem zapomněla tam dát tu kytku. Já jsem prostě prošla až k těm vratům ven, k tomu divadlu a tam za mnou přiběh nějaký student, který tam měl hlídku a říkal, slečno, tu kytičku mi dejte, já ji položím k ty rakve. Že já jsem byla úplně mimo. Jako čekali jsme, že samozřejmě několik hodin, než jsme dostali se na řadu, ale to nádvoří bylo v tu chvíli hodno jako i Karlovy univerzity, protože to byla opravdu tak silná pěta, že nic silnějšího jsem nikdy nepoznala. Tak to jsem chtěla.